Trenére, tým čeká třetí kolo Gambrinus ligy. Pojede tým na půdu Slovácka opět bez Marka Matějovského a také bez Ladislava Krejčího, který už absentoval dva zápasy, jeden ligový, jeden v evropských pohárech. Ano, bohužel je to tak. Oba hráči, jak Marek Matějovský, tak Láďa Krejčí, pokračují intenzivně ve konvalescenci, nicméně ten jejich zdravotní stav jim zatím nedovoluje to, aby se připojili k týmu a byli připraveni do utkání. S nějakým typem zranění se potýkal i Pepa Hušbauer, který měl poměrně nepříjemně naraženou bradu nebo i trošičku roztrženou. Jaký je jeho výhled vzhledem k neděli? Hráč sám říkal, že se cítí dobře a že by to neměla být překážka v tom, aby nastoupil v neděli. V otázce Pepika Hušbauera je to pozitivnější, protože přestože utrpěl tržnou ránu v obličeji, tak bude k dispozici na zápas, to zranění je zaléčeno a budeme spoléhat na Pepikovy služby a schopnosti. Někteří ostatní hráči mají drobnější šrámy po včerejším zápase proti Admiře, ale chceme věřit, že ta regenerace bude probíhat rychle a budeme připraveni na Slovácku. Mezi zápasy doma s Vídní a na Slovácku jsou pouze dva volné dny. Jakým způsobem jste se rozhodli s trenérským štábem je vyplnit? Jaký program má tým, tak aby měl na neděli co nejvíc sil? Je pravda, že ten sled zápasů v téhle době je opravdu velmi zuštěný. My jsme dneska, den po zápase proti Admiře, měli trénink v takovém režimu, že ti hráči, kteří absolvovali zápasové zatížení včera večer, tak dnes měli regenerační režim, to znamená vyklusání s dobrým protažením a s velkým důrazem na regeneraci, masáže a všechny věci spojené s tím. Druhá skupina hráčů, kteří neměli plné zápasové zatížení, měli 75-minutový intenzivnější trénink na hřišti s nácvikem určitých herních součinností. A pak tady byla třetí skupina právě hráčů, kteří se vracejí po zranění, jako je Láďa Krejčí a Marek Matějovský. Ti měli samozřejmě nastavený ještě ten režim rekonvalescentu. Plánujete vzhledem i k utkáním z Vídní a doma s Příbramí nějaké změny do základní sestavy? Ona byla v obou dvou těch zápasech velmi podobná. Budeme vycházet z toho, jaký bude ten zdravotní stav v týmu, protože, jak jsem řekl, někteří hráči si odnesli z toho včerejšího zápasu šrámy, někteří hráči možná zahráli jinak, než by oni sami i očekávali, takže zvážíme všechno, podíváme se ještě znovu na video Slovácka, našeho soupeře, a budeme se snažit vybrat tu nejlepší základní jedenáctku nebo ten nejlepší kádr, který v současné době bude k dispozici. Slovácko zatím v prvních dvou ligových kolech nezískalo ani jeden bod, nicméně asi by to nemělo být zavádějící, nic by to nemuselo vypovídat o jejich aktuální formě. Jaké jsou silné zbraně Slovácka v tvých očích nebo poté, co jste už soupeře rozebírali u videa? My jsme si Slovácko zatím rozebírali jenom s trenérským štábem. To představení směrem k týmu přijde na řadu až zítra před posledním tréninkem tady na Spartě a následným odjezdem do Uherského Hradiště. Je to tým, který neodstartoval bodově dobře sezónu, ale o to zavádějící a zrádnější ta naše pozice může být. My víme, že tam mají kádr složený z mladých hráčů, ale mají tam i zkušené hráče typu Trousila, typu Libora Doška v útoku a určitě budou bojovat o to, aby získali první ligové body, ale s tím samozřejmě my musíme počítat a udělat všechno pro to, abychom nedopustili překvapení.